lidičky, já vás vítám u mého 9. odspoje ze hry Dobrý farmář. Tak jdeme pokračovat a co teď? Ne? Možná? Ne, asi nebo na libu. Ani to, takže asi. Ani tady nějakou kutu, takže asi nic to by nebylo. Platnost Mika v pohodě. Opět zmiňuji, nezapomeňte hlasovat v té anketě. No. Zas vám ji dám do popisku videa a připomenu na konci dílu. Takže... No. No. Pochybu, to by bylo tak za 6 zase, a to je tady za 4. Ano. Jsem teďka zmatený trochu. Když to tak. Jsem trochu zmatený tady z toho, ale jak to... Jak teďka to funguje, takže... No. No, ten 10. díl možná, že by mohl být trochu delší. No, třeba 20 minut, takový speciál. Ní jako za to, že to je moje 10. video na mém kanále. No. No, mohlo by, že? Potom i 20. 30. No, tak bude vždycky tak delší z každé série. A, přišlo by se... Ne, já tu mluvu nemám. Jaká mrzutost, kdy kobylky napadly moji farmu a způsobily škodu za 200 dolarů. Spíše než oni mě a našel Karel, který se mi vysmál. To je. Posečím i pšenici. Tak i tohle. I tak nějakou trávu nasečím. Když tak tak. To chce všechny dobré. A to budu zatím za nic nabít. Protože jako nechci se mi to fotkovat a to jo. Takže no. Já doufám, že mě aspoň trochu slyšíte, protože já jako mluvím nějak moc potichu se mi tak. Teďka jsem stával jako. No. A já doufám jako, že mě jde slyšet aspoň. Aspoň trochu. No. Mně se dá, že mám jako normálně, ale no, nevnímám to jako bylo. Zde mi to, že mluvím moc potichu. No. To je písky, mi za melon.
No. Rychle, to je. Jo. Chci, aby zase ty rajčata ještě dvakrát dozrály. No tak dlouhé to je? No 3 minuty. Tam je nějaký čas. Doufám. A maso. A třeba za 12. Aspoň jedno tom vydělám. No nevím jestli... Kolik? No, můžu zkusit. Čím 2. Zase pšenici si vezmem. No, nemám co mluvit, jak si dneska. Třeba až v tom 10. bude to. No. Já jak se to říkám, to slovo no. Nezdá se vám to? Mně teda jako jo. Už jsem to mám zatřekl. No, to je. Musíme, že za minutu ty rajčata vždycky jsou. A oni nám dali 3 minuty po kolik nevím. Pojďme zkusíš. Jak někdo mi psal do komentářů, že to je super hra, ať ji natáčím. Samozřejmě, že budu natáčet, samozřejmě. Ale teďka jdu někde na dovolenou. Na dlouhou dobu docela i, takže... No. Bude to trochu těžší s tím natáčením. Takže... No. Jedu na dovolenou, takže... No. Se umíte každý představit. Někde jde na dovolenou, nebude mít u sebe notebook jakoby. No a tak já nic nenatočím. Protože já mám ho rozbitý, ten notebook, a on má ten display prasklý. No, ale já to musím mít na zapojené HDMI kabelem do toho, do počítačového toho, počítačového displeje, takže, no. A to se mi teda nechce brát všechno, ten počítačový displej. No, a takové. Přijímám. No, da, no. Mám náladu čekat, ale... Nevím, no. Možná, že i jo, trošku já. Se vylepším, mám básníci. Tak tu mám pomalu i zpátky ty peníze. Nemám maso, nemám. Mě jde o to, že tam nemám ty rajčata do toho. Ano. A mám to skoro zpátky. Tady asi, jak to bude chtít všechno kopat, tak to vykopem. Teďka jde jenom 10 mlíka. Pohodě. Co mlíka? Vlna. Aha. No tak můžu mít pro maso. Tak. Co se děje všude? Udělal jsem si 400 dolarů prodejem zeleniny na trhu. To je dobře.
tohle můžeš posekat taky. Tohle. Tak, co už mám hodně tak prodat. Tady. Když hodně to jo, už to nemám. Vím, že tam byla někde i místa skalcovny, tady z toho, ne. Aha, tak ona tu ještě není. Ne, tak to není ještě to, co, o čem jsem teďka mluvil. Ne! Tak já tu dělám mlíko, nebo... Nebo, co? No, já jsem to asi dělal mlíko. Já to nestih, aha, no, škoda. To je velká škoda. No nic, já se s váma pro tenhle díl rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, jestli chcete být informovaní o mém odběr. No nic, já se s váma loučím, takže čau.